The Meat Začalo to jako většina věcí, nudou. Surfoval jsem po YouTube a hledal zábavná nebo strašidelná videa, když jsem narazil na něco, co mě zaujalo. Video nahrál uživatel, který si říkal The Meat a šlo o stop motion záběry s použitím velmi znepokojivých loutek. Byla to postava, která vypadala, že je celá vytvořená z mletého masa. Vzpomínám si, že jsem viděl tu postavičku a zvedl jsem obočí, když jsem si uvědomil, co vidím. Když teď říkám, že postavičky byly groteskní, nemyslím tím, že by byly ošklivé nebo špatně vyrobené. Naopak byly velmi dobře sestavené a množství detailů, které na nich bylo provedeno, bylo ohromující. Tyto masové loutky měly vlasy, oblečení a rysy obličeje, které byly pečlivě propracované, až to působilo trochu podivně. Skoro bych čekal, že budou sami mrkat nebo se hýbat. Epizoda, kterou jsem našel, byla pátá a když jsem se na ní díval, rychle jsem si začal uvědomovat, že tohle není normální kousek obsahu YouTube. Pátá epizoda zahrnovala tři postavy Lizu, Steva a Michaela, kteří se připravovali na příchod čtvrté postavy Dawn. Hudba v pozadí byla řinčivá a nesourodá a často kvůli ní nebylo slyšet hlasy. Postavě uklízeli dům, který byl povětšinou jen list papíru s okny nakreslenými na stěnách a nějakým nábytkem vyrobeným z modelíny. Při úklidu hlas vyprávěl, jak je Lisa líná a očekává, že většinu práce udělají Michael a Steve. Přišlo mi to divné, protože její postava utírala prach a uklízela při nejmenším stejně jako ostatní. Po několika minutách úklidu se ze stropu spustila ruka a pogratulovala Steveovi a Michaelovi k dobře odvedené práci. Pak ukázala obtlouslým prstem na Lizu a vynadala jí, že je tak líná. Hlas řekl, že Lisa se později nebude smět připojit k oslavě, protože vůbec nepomohla. Když Michael a Steve odcházeli ze záběru kamery, Lizina postava se schoulila do klubíčka a v pozadí hrála hlasitá hudba večírku. Vzpomínám si, že jsem se cítil špatně, když poslední záběr zůstal stát na místě a kamera přiblížila vyčerpanou lisu, jak sedí schoulená u zdi. I když jsem přes hlasitou párty hudbu nic neslyšel, viděl jsem, jak se drobná postava trochu třese a napadlo mě, že by mohla plakat. Co to sakra bylo? Pak už byla moje morbidní zvědavost v plném proudu. Šel jsem na kanál tohoto uživatele a viděl, že má asi deset videí. Všechna přidaná během posledního měsíce nebo dvou. Jeho kanál byl malý, měl asi 80 odběratelů a všechna videa byla v takovém tom stylu stop motion, kdy využíval grotesknost postav ve svůj prospěch. Našel jsem první díl, přátelství a rozhodl se ho zhlédnout. Video bylo o Lise, té masové louce z a o tom, jak je smutná a osamělá úplně sama. Loutka většinou seděla ve stejné známé poloze a vypadala, že vzliká. Najednou se na scéně objevily dvě další známé loutky, Steve a Michael. A Lisa vzhlédla a zdálo se, že je ráda vidí. Obtlouslá ruka, které říkali otec, řekla, že viděla, že je osamělá a sehnala jí nějaké kamarády, aby tolik neplakala. Ruka ji pohladila po jemných vlasech a zdálo se, že je k ní teď mnohem milejší než v předchozím díle. Ti tři se objali a řekli si, že budou kamarádi navždy. Pak epizoda skončila a obrazovka zčernala. Celkově to netrvalo ani pět minut, ale stejně jsem se cítil velmi divně. Ty loutky vypadaly tak divně a já se nemohl zbavit pocitu, že na nich není něco v pořádku. Také mě to zaujalo a okamžitě jsem si načetl druhé video. Bylo to jako když spadne letadlo a já prostě potřeboval vidět, jak to dopadne, bez ohledu na to, jak ten masakr vypadal. Další dva díly byly dost podobné tomu, co jsem očekával. Jmenovali se Soužití a Rodina a sledovali život lisy a jejich nových spolubydlících. Rozestavili nábytek a vedli takové ty seznamovací řeči, zatímco v pozadí hrála podivná hudba, takže opět někdy nebylo slyšet jejich slova. Byla to typická stopáž, ale uprostřed stopáže se občas ozývaly podivné refrény. Během jedné z nich se chlapci Steve a Michael bavili s lisou o tom, co udělají k večeři. Stop motion se náhle přerušil a bylo vidět pět nebo šest vteřin, kdy postaví jen stály, zatímco se v pozadí ozývalo hlasité vzlikání. Uprostřed tohoto vzlikání se ozval tichý, ale rozlobený hlas, který se snažil pláč utišit. Musel jsem to několikrát přetočit, abych to zachytil, a vzpomínám si, že jsem si říkal, jestli to není nějaký umělecký film nebo něco takového. Snažil se tím autor něco naznačit nebo tak něco? Možná se to snažil skrýt mezi stopáží. Teprve ve čtvrtém díle to s Lisou začalo být špatné. Všiml jsem si, že zatímco první tři videa vycházela po jednom denně, u čtvrtého videa to trvalo skoro týden. U jiného kanálu by to nebylo nic divného, ale celkový posun od třetího dílu ke čtvrtému byl alarmující. Video mělo asi pět minut a zdálo se, že se v něm Lisa jednoho večera sama vydala ven a ztratila se. Vyšla si na procházku, přestože jí to otcova ruka zakázala, a ztratila se v lese, který byl nakreslený na bílém papíře. Stav loutky vypadal žalostně a to jen umocňovalo surrealistickou hrůzu těch videí. Loutka Lisy byla zjevně ve špatném stavu a v polovině představení zní kus odpadl a přistál na stole. Vyprávění náhle skončilo, zatímco hudba pokračovala přes vizuální obraz šedivé loutky, která jen stála na místě. Před žinživý nesoulad bylo slyšet... Jak někdo dupe a kroky zněly těžce a zlostně. Na krátký okamžik se ozval zvuk, jak někdo prosí, aby ho pustili, ale utnul se právě ve chvíli, kdy začal křičet. Když představení opět pokračovalo, hloutka si byla opět doplněna něčím, co vypadalo jako čerstvý kus masá. Kus, který odpadl, však stále ležel na stole, jako by teď nebyl o nic užitečnější než hadí kůže. Ke konci epizody se loutka Lisy sklonila a zdálo se, že pláče, protože byla v lese sama a vyděšená. Tento pláč byl překryt tichým, ale zběsilým a žalostným pláčem v pozadí, i když si nejsem jistý, zda jsme tuto část měli slyšet. Najednou se objevila otcova ruka a ukázala jí cestu domů. Vynadala jí, že utekla a řekla jí, že už to nikdy nesmí udělat. Když se vrátili, nezdálo se, že by jí loutka Steva a Michaela viděla ráda, Mlčky se jí vyhýbaly a epizoda skončila tím, že Lisa plakala někde v koutě. Pak epizoda zčernala a začaly běžet titulky. Najel jsem myší na šestou epizodu a nebyl si úplně jistý, jestli se na ní chci opravdu dívat. Díky čtvrté epizodě s názvem Bez vděku teď dávala pátá epizoda mnohem větší smysl. Otec Ruka nejspíš stále trestal Lisu za to, že utekla. Ačkoliv ze začátku epizody bylo jasné, že šla jen na procházku. Epizody se daly sledovat v celku snadno, ale něco mě v nich přesto zneklidňovalo. Proč postavičky žili pod vládou této otcovské ruky? Proč je vypravič nazýval spolubydlícími, když se otec ruka k některým z nich choval jako k dětem? Celý seriál měl prostě zvláštní surrealistický charakter a zdálo se, že je v něm skrytý příběh, který jsem prostě nechápal. Přesto jsem se do toho zakoukal a musel jsem se podívat, jak to dopadne. Šestý díl byl zdaleka nejpodivnější a komentáře k videu zřejmě dokazují, že jsem se jen nezbláznil. Jmenoval se Melancholie. Epizoda začínala stejně podivnou taneční hudbou a záběrem na schrbenou a plačící lisu. Ten pláč však nebyl takovým konzervovaným zvukem jako předtím. Epizoda byla tři a půl minuty něčího srdcervoucího vzlikání, takového vzlikání, které jako by bylo definicí beznaděje a hrůzy. Zdálo se, že kamera pomalu najíždí na složitou tvář masové loutky, zatímco vzliky v pozadí pokračovaly a pokračovaly. Viděl jsem už tolik podivných videí, ale tohle přečilo všechny ostatní. V závěrečném záběru bylo oko masové loutky, jasně definované a láskyplně vykreslené. Bylo ale vidět, jak maso začíná plesně vět. Byla vidět skvrny, které zdobily jeho povrch a těsně předtím, než obrazovka zčernala, bylo slyšet zvýšenou hrůzu v hlase zlikající osoby, než ji vypnul konec epizody. Po tomto díle jsem si musel dát pauzu a pročíst si komentáře, když jsem se snažil pochopit, co jsem právě sledoval. Zdálo se, že diváci mítmena neboli masového muže jsou trochu rozpolcení v názoru na to, zda se jedná o umělecké vyjádření nebo o něco mnohem temnějšího. Jeden uživatel uvedl, že vzlikání a křik byly jedinečné a že je nemohl najít na žádné z obvyklých stránek se zvukovými efekty. Ostatní si zřejmě mysleli, že to je nějaké avantgardní dílo. Na čem se ale shodli bylo, že i kdyby to byla nějaká vymyšlená hloupost, ty výkřiky a ten pláč byly až příliš reálné a že všichni z těch výkřiků plných utrpení měli nějaký pocit. Doufal jsem, že sedmý díl bude možná návratem k příčetnosti, ale sedmý díl s názvem Žárlivost nebyl o moc lepší. Vypravič nám říkal, že postava Don si v domě velmi pěkně zvyká. Všichni nájemníci ji měli rádi, všichni se s ní chtěli kamarádit a skutečně otec Ruka, Steve a Michael stáli kolem ní a živě se pohybovali. Pouze jedna postava, Lisa, jako by se s Don kamarádit nechtěla. Zdálo se, že je v jiné místnosti stále schoulená a pláče. Vypravěč vysvětloval, že Lisa na don žárlí a že se otec začíná na její chování zlobit. Agonické vzliky z předchozího dílu byly pryč, ale ozývaly se jiné tiché zvuky. Sotva rozeznatelné přes hlasitou řinčivou hudbu. Také loutky se zdály být v mnohem lepším stavu. Pak přišel otec ruka a aby toho nebylo málo, ještě na lisu začal křičet. Ale ta dál zůstala schoulená a plakala. Nakonec z jejího pokoje odešel a epizoda skončila, když kamera přiblížila malou masovou ženu schrbenou v úzkostech. Podíval jsem se na další díl a přemýšlel, jestli chci opravdu vidět víc. Připadalo mi, že se dívám už celé hodiny, ale ukázalo se, že mi všech sedm dílů zabralo necelých třicet minut. Něco ve sledování dvojí hry mezi postavami mě uchvátilo a cítil jsem, že to musím dokončit. Zároveň tu bylo něco mnohem temnějšího, než jsem čekal. Bylo to jako něčí spověď. Celé to na mě působilo velmi intimně. Přesto jsem klikl na další díl a řekl si, že další tři díly už tak hrozné být nemůžou. Jak moc jsem se ale mýlil. Osmý díl s názvem Nenávist začínal scénou, kdy se Lisa opírala o papírovou zeď, zatímco ostatní se snažili dostat do jejího pokoje. Začali jí pěkně prosit, aby vyšla ven. Chtěli si s ní promluvit a chtěli ji vidět. Vypravěč nám sdělil, že se Lisa vyhýbala svým povinnostem a říkala otci nepěkné věci o ostatních spolubydlících. Otec Ruka se samozřejmě s těmito věcmi svěřil ostatním a oni si s ní teď chtěli promluvit. Když se jejich klepání stalo silnějším, všichni tři se přitáhli k papírovým dveřím, jak do nich bušili a kopali. Lisa si jen přitáhla ruce k uším a dala si hlavu mezi kolena. Vypravěč vyprávěl, jak si s ní Michael a Steve chtěli promluvit a jak Don pořádně naštvalo, že ji Lisa takhle narychlo odsoudila. Když bušili a tloukli do papírových dveří, na scénu náhle vstoupil otec ruka. Lisa vzledla od kolen a zdálo se, že neví, co si má o náhlém zjevení otcovského falanga myslet. Otec Ruka jí řekl, že vnesla do domu nesvár a že už nemůže dál ignorovat její drzost. Ruka se najednou proměnila v pěst a začala loutku surově být. Kusy masa odpadávaly a pod údery se mačkaly. Drátěné tělo se skroutilo a pokřivilo a celý výjev byl o to děsivější, když ho překrývala děsivá melodie, která drásala mozek jako břitva. Skončilo to, když Steve s Michaelem naposledy zaklepali a kamera přiblížila smutnou hromádku masa, ve kterou se Lisa proměnila. Epizoda náhle skončila, když jsem uviděl bledou postavu, která na mě zírala z temné obrazovky. Trvalo mi půl vteřiny, než jsem si uvědomil, že ta bledá a spocená postava jsem já. Následovala devátá epizoda Lítost a nebylo pochyb o tom, jestli se na ní budu dívat nebo ne. Potřeboval jsem vědět, co bude následovat. Devátá epizoda se od ostatních lišila jako den a noc. Byla to rozstřesená kamera někoho, kdo se prochází nočním lesem. Máslově žluté světlo poskytovalo malý kousek osvětlení a ten, kdo nahrával, těžce oddychoval, jak se prodíral lesem. V lese bylo mrtvé ticho, když šel a křupání listí pod nohama bylo hlasité a drásavé. Video trvalo čtyři minuty a tři a půl minuty nebylo nic jiného než chůze nohou, křupání listí a těžký dech. Pak se náhle postava zastavila před malým kulatým kamenem. Půda před ním byla čerstvě rozkopaná a nedbale položená na zem. Dobře se vyspili, So. Ozval se flegmatický hlas kameramana. Pak všechno znovu zčernalo. Než jsem se nad tím stačil zamyslet, narazil jsem na desátý díl. Chtěl jsem vědět, jak to skončí. Desátá epizoda, Ambivalence, se zdála být návratem k normálu. Don seděla na gauči a zdálo se, že se směje něčemu v televizi, jenž byla mimo dosah kamery. Michael a Steve se zdáli, že se někde motají, uklízejí nebo si jen tak povídají. Stěna, která označovala Lisin pokoj, ale nebyla nikde k vidění. Otec ruka se na ně schovývavě díval, zatímco vypravič vyprávil o Michaelovi, který hledal ztracenou knihu a Don, která se dívala na svůj oblíbený seriál. Všechno se zdálo být v pořádku, všechno vypadalo normálně. Až na rozbitou mrtvolu Lisy, která ležela na podlaze. Škoda, kterou způsobil otec, se stále válela po zemi a maso bylo hnědé a suché. Kolem masitého těla začaly kroužit mouchy a když se k ní některá z dalších loutek přiblížila, zdálo se, že po jejím těle chodí bez hlavě. Zdálo se, že jediná postava, která si Lizy na těla všimla, byla otcova ruka. Čas od času se na ní téměř samolíbě podíval a zavrtěl hlavou, než se pohledem vrátil k ostatním spokojeným loutkám. Desátá epizoda potemněla a já opět zůstal v údivu. Co jsem to vlastně viděl? Video se mi dokázalo nastěhovat do hlavy bez nájemného za kratší dobu, než by trvalo zhlédnutí filmu. Přešel jsem k jiným videím, k jiným činnostem, ale ty obrazy jsem nikdy neměl daleko od své mysli. Jednou jsem ale takhle cestoval za prací. Pracuji jako soudní znalec pro konkrétní případy, Hodně cestuji a hodně čekám, což často vede ke zmíněné nudě. Projížděl jsem zrovna Michiganem, když volání velké potřeby začalo být příliš silné na to, abych ho ignoroval. Omlouvám se, že mluvím o takových věcech, vím, že vás tohle nezajímá, ale takhle se to prostě stalo. No, zpátky k tématu. Když jsem se vracel z toalet na čerpací stanici, uviděl jsem zeď s pohřešovanými osobami. Mé oči našly tu ženu dřív, než jsem se stačil zastavit a dech se mi zadrhl v krku, jak jsem se zarazil. Žena se jmenovala Elizabeth Rejniová. Bylo jí 23 let a byla pohřešovaná poslední čtyři měsíce. Plakát byl nový, nepoznamenaný zažloutnutím a pomačkáním a já ho snadno vytáhl z průstřelů v desce. Při pohledu na její tvář jsem si uvědomil, kolik práce musela dát každá loutka. Její nos, široké tělo, malý důlek na bradě, Jízva na levé tváři, po nejspíš nějaké nehodě z dětství. To všechno tam bylo, a všechno to bylo s láskou přidáno na porézní tvář masové loutky. Čas mého letu se rychle blížil, a já zavolal kamarádovi, který pracoval na místním policejním oddělení. Řekl jsem mu o té dívce, o tom kanálu na YouTube, o těch videích, a on bez velkého nadšení řekl, že se na to podívá. Když mi později toho dne zavolal, aby mi poděkoval za informace, Znělo to, že ho mnohem víc zajímá, co jsem mu chtěl říct. O několik týdnů později se mu zavolal znovu a nabídl mu, že ho pozvu na skleničku, pokud ukojí mou zvědavost. Byl ochotný, ale řekl, že to možná nechci vědět tak moc, jak jsem si myslel. Já jsem byl ale neoblomný a už o několik dní později jsme se sešli. Tento můj kamarád měl taky kamaráda, jeho kamarád byl agentem FBI a po zhlédnutí videí to můj kamarád řekl tomuto již zmíněnému příteli. Poslal mu odkaz na ten kanál a požádal ho, aby se na něj podíval. Poté, co se na videa sám podíval, vystopoval IP adresu autora a rozhodl se zjistit, co o tom člověku dokáže najít. Ukázalo se, že Elizabeth není jediná známá tvář, která v oblasti Michiganu chybí. Ve stejné oblasti se pohřešovali také Michael Chavez, Stephen Chout a Don Leová. IP adresa vycházela ze starého domu poblíž Huronského jezera. Majitel David Matthews vlastnil dům a poměrně velkou rozlohu pozemků okolo. Když vtrhli do jeho domu, Davida překvapili a našli víc, než čekali. Držel je ve sklepě. Ten zvrhlý bastard měl velký vybavený sklep se čtyřmi oddělenými místnostmi. V ústřední místnosti byl gauč, televize a velký kuchyňský stůl s malou soupravou kamer, světel a mikrofonů. Loutky ležely na polici opodál, jejich těla byla šedivá a povislá. Dalším nástrojem v místnosti byl velký rezavý mlínek na maso. Mlínek na maso z jehož konce vysely nitky hnícího masa. Říkal, že v místnosti byly mouchy a zvuky sténání se začaly ozývat, až když začaly vykopávat dveře. Don, Michael a Steve leželi ve svých pokojích. Alespoň většina z nich poslal mi fotky z místa činu. Řekl můj přítel a dlouze se napil piva. Cash by to ale neudělal. Davida zrovna přistihli v pokoji, který pravděpodobně kdysi patřil lise. Měl na sobě její šaty, látka se mu špatně napínala kolem těla a vzlikal v koutě. Ať mu agenti řekli cokoliv, jeho reakce byla vždycky stejná. Jeho houpání prý vydávalo podivné skřípavé zvuky, jak mu Zedek klouzal po betonu. Neměl jsem si hrát na boha, neměl jsem ji nechat spát. Tuhle větu prý opakoval pořád a pořád dokola. Ostatní toho moc nenamluvili. Nejdřív jim prý uřezal prsty na rukou a nohou, aby je mohl rozemlít a udělat z nich loutky. Používal uspávací prostředky, aby je udržel při životě. Michael a Steve byli jen o málo víc než Torza. Steve měl půlku jedné nohy a Michael trochu víc než jeden loket. Don chyběly nohy, ale ruce měla naštěstí celé. Ve sklepě byla teprve měsíc a zdálo se, že David na ní ještě neměl dost času. Dostali je odtamtud všechny a David Matthews, neboli masový muž, byl nyní ve vazbě. Opravdové vítězství pro ty dobré, můj kamarád řekl. Jeho pohled byl dlouhý tisíc mil. I když nikdo z nich už nikdy nebude chodit. Muži jsou v katatonickém stavu a ta holka jenom blábolí, alespoň jsme je zachránili dřív, než mohl dokončit tu svou zvrácenou hru. Lysy no tělo nenašli, ale řekl mi, že to ještě nevzdali. Jak tu tak sedím, a při psaní si procházím fakta, všechno se mi to honí hlavou jako Krysa v bludišti. Každé zasténání, každý zlik, byl jsem toho nedobrovolným účastníkem. Sledoval jsem to a pozbuzoval toho zvráceného bastarda, aby pokračoval. Chci na to zapomenout, ale nemůžu. Možná nikdy nezapomenu na to, co jsem v té krátké hodině svého života viděl. Možná nikdy nezapomenu na to strašné poznání, které do mě masový muž vložil. A možná, že tohle mou zvědavost na nějakou dobu ukojí, Myslím, že dny, kdy jsem se znudině toulal po YouTube, jsou možná u konce. Děkuji moc všem členům za podporu tohohle kanálu.